Tak dnes mám pro vás, moji milí, rozhovor s Benjaminem Kurasem. Určitě ho znáte, publicistou, novinářem, který působil v české sekci BBC za dob studené války, a to přímo v Londýně. No a poté samozřejmě autorem mnoha divadelních her a také skoro nespočetně publikací knížek a samozřejmě mnoha článků, kterých je snad přes 2000. No, strašně moc. Benjamin Kuras je samozřejmě velmi aktivním komentátorem dění v Británii, ale celkově i, dá se říci, společenské a společensko-politické situace v České republice. Jak se koukáte z tohoto úhlu pohledu na současnou situaci nových radních nebo volby nových radních České televize a hlavně na ten poprask, jaký to vzbudilo? No, já jsem se rozesmál, když jsem četl některá ta jména těch novinářů z Bruselu, kteří se vydávají za takové ty hlasatele nesprávné pravdy, co je povoleno a co ne. Já jsem se s jedním z nich setkal kdysi na nějaké debatě tady v Praze, Němec to byl, a já jsem úplně žasnul, jak socialisticky nebo vlastně téměř jak se za českého komunismu dirigovalo la média, tak teďka se to opravdu začíná řídit z Bruselu, ale já si nejsem jistý, do jaké míry tato novinářská instituce je součástí bruselských institucí Evropské unie, ale zřejmě je teda pod jejím vlivem, pod jejím řízením a jde jí zřejmě o to, aby se nějakým způsobem zglejchšaltovala novinařina v celé Evropské unii, aby se vysílali a tiskli jenom ty správné informace, politicky korektní. Takže to pokládám za absolutní skandál. To, že si poslanecká sněmovna zvolí tři lidi, kteří jsou trochu jiní než těch bývajících 12, mně připadá nejenom normální, ale hlavně osvěžující. A snad by to mohlo mít hlavně ze strany paní Lipovské, která bude určitě zkoumat ty ekonomické situace v televizi hlavně, tak možná se ještě dozvíme, že ty peníze tolik nepotřebují bych tolik, okolik si žádají, a že za ty peníze, co mají, by se určitě dali udělat lepší programy, než dělají. Mm-hmm. Myslíte si, že je možnost třeba i, když vidíte zprávy, jaké dělá Česká televize a Český rozhlas, řekla bych, že tam je rozdíl, ale nechám na vás na posouzení, z Londýna například, když jste viděl, jakým způsobem se informovalo v České televizi a v Českém rozhlase o Brexitu, nebo zhruba půl roku předtím, než bylo to referendum, pak to referendum a v podstatě doteď. Já se musím přiznat, že zprávy České televize sleduju téměř vůbec, nebo velice málo. Ale to, co jsem zaznamenal, nebo popis těch zpráv potom v jiných médiích, no tak to bylo všechno jednostranně anti-brexitové. I těch několik takových pochybovačů řekněme, o těch demokratických strukturách Evropské unie bylo ve prospěch toho, aby Británie zůstala, ne-li už z jiných důvodů, tak alespoň proto, aby vyvážila tu sílu Německa a Francie. Já jsem byl opravdu na vážkách v tom hlasování, protože jako Čech bych si býval přál, aby Británie v té Evropské unii zůstala, ale jako Brit jsem si říkal, že je na čase konečně té Evropské unii ukázat, že to nelze dělat tak, jak se to dělalo dosud. Doufal jsem, že jí to trochu probudí a ono jí to ještě trochu zhoršilo nebo posílilo tu její takovou tu federalistickou unionistickou energii dřív víc, než jí měla předtím ještě. Mm-hmm. Takže myslíte si, že kdyby ta volba byla jiná, že by to možná bylo lepší? Kdyby se Evropská unie tehdy trochu přizpůsobovala Cameronovým požadavkům, a ty byly takové skoro, bych si řekl, minimalistické, ani nijak zvlášť přehnané, tak ta Británie mohla v Evropské unii zůstat, Evropská unie by možná nakonec kousíček po kousku přijímala trochu z těch tradičních britských, alespoň úcty k svobodě slova a svobodnému podnikání.
dneska s těmi návrhy, které s kterými přichází paní von Leyenová, to vypadá jako, že nám bude zavádět socialismus na celoevropské úrovni. Mm-hmm. Myslíte si, že by se to stalo stejně i bez Brexitu postupně? Že to bylo stejně naplánované víceméně? Ono to určitě naplánované bylo, možná ne ještě úplně v takové podobě jako teď, ale Británie, a taky už asi tomu Británie nedokázala zabránit. Nakonec to bylo vidět i v těch, když britský parlament debatoval o těch všech možnostech toho, tam bylo asi 8 variant toho výstupu nebo zůstávání v Evropě, tak všech 8 bylo zamítnuto, jak se ukázalo v parlamentě, z čehož jsem vysoudil, že těch 43 nebo 45 let to členství pod Bruselem vymítilo i z britské politiky rozumné a nezávislé a svobodomyslné politiky, kteří se určitým způsobem už nedovedou pořádně orientovat ve svobodném světě. Mm-hmm. Jak si myslíte, že zamávala korona krize s Evropskou unií, protože třeba Itálie, to jsme viděli, jak sundávali evropské vlajky, věšeli tam ruské, předpokládám, že to bylo asi jenom dočasné, když dostali tu pomoc Ruska a asi možná to bylo jenom jako, aby to, kdo ví, co tam bylo, ale že to byla jenom jednorázová záležitost, ale myslíte si, že Evropská unie zase si Itálii dostane na svoji stranu, až tam vlastně dosype zase spoustu peněz ve formě dotací, protože pořád vlastně, já jsem pochopila od svých italských známých, že jako peníze jsou super, ale ty životy jim nevrátí zpátky. Já Itálii znám dost dobře, jezdím tam každý rok a sleduju, co se tam děje. Ten pocit nevraživosti vůči Evropské unii je tam hodně silný. Italové i ekonomové si uvědomí, že zavedení eura už bylo chybné, protože Itálie neodpovídala ty kritéria, Itálie neodpovídala tomu systému euro a že tím zastavením možnosti deflace nebo deregulace měny a směnných podmínek staré líry Itálii znemožnila trochu i konkurovat těm severoevropským zemím, které nakonec tu Itálii musí podporovat, protože tam potřebují prodávat i svoje výrobky. Ale ta nálada v Itálii už je delší dobu hlavně v souvislosti s migrací, protože ta Itálie je jako první na raně od té africké migrace. Teďka dokonce Salvini to chtěl samozřejmě zastavit, jenomže, jak víme, ho vyšachovali trochu možná s pomocí právě Evropské unie. A teďka ta nová socialistická téměř vláda italská uvažuje o tom, nebo dokonce debatuje o legalizaci 600 000 ilegálních imigrantů, většinou z Afriky a z islámských zemí, většinou mužů ve vojenském věku, což je taková trochu pátá kolona nějaké možná už invazní armády. A ta nálada je tak silně byla pro Salviniovská. Teďka myslím, na Salviniho se zapomnělo trochu, ale docela bizarní věc byla, že i v době koronaviru, kdy všechno bylo zavřeno a nic nefungovalo, tak vláda chystala proces proti Salvinimu za údajné porušení lidských práv tím, že odmítl povolení nějaké lodi s několika stovkami uprchlíků, kterou tam přivezla nějaká německá neziskovka, tak to ho chtějí žalovat za porušování lidských práv, což zatím nevím, jak dopadne, ale ten proces se měl konat v době koronaviru, nakonec byl zatím odložen. Mm-hmm.
Kde myslíte, že se, když teda půjdeme k té uprchlické krizi, kde vlastně se najednou přeměnila, kde se stal zvrat od toho, kdy se otevřela náruč těm uprchlým ženám a sirotkům válečným a místo nich většinou vydáme ty mladé muže, kteří by právě měli zůstat doma a pomoct válčit a ochránit svoji zem a poslat ženy a děti do bezpečí, jako to kdysi bývávalo zvykem? No, kdyby to bylo jenom z těch válečných zón, tak to člověk chápe, že tam jde o nějaké životy, ale ono to není z válečných zón, to většinou to je z severní Afriky, teda černošské Afriky, hlavně Nigérie, Somálsko, pak dokonce až z Afghánistánu a Pakistánu, kde v Pakistánu se teďka v ničem nebojuje, takže a jsou to téměř výlučně muslimové, vlastně 100% skoro, kteří nakonec nějakým způsobem si museli tu cestu zaplatit. Ty pašeráci vybírají nějaké 3000 euro za převoz. Takže víme, že buď teda nejde o chudáky, nebo lidi, kteří na to mají, anebo jim to někdo financuje, což by mohlo být i ze strany všech těch organizací, které chtějí, řekněme, postoupit v nějaké té islamizaci Evropy, řekněme Saudská Arábie a třeba Irán a různé třeba ty Katar a podobné země, které rádi podporují islámské věci v Evropě, včetně třeba univerzitních kateder historie a podobně. Takže ta nejde, v podstatě už nejde ani tak o uprchlíky takové, kteří by potřebovali záchranu života a řekněme živobytí i, ale o částečně ekonomické, kteří nám jednak mají na to, aby do té Evropy přišli a tady si pak nějakým způsobem vydělávali víc než doma, což vlastně třeba v takovém Německu třeba a Švédsku se jim hezky pohodlně děje, aniž by museli chodit do práce. A už se vůbec nebavíme o uprchlících či o nějaké povinnosti Evropy, se o všechny bezmezně, bez kontroly starat. Takže já jsem už dávno navrhoval, aby se vytvořili na okraji Evropy, například na těch 1000 ostrovech, centra, kde by se ty uprchlíci nějakým způsobem zachytávali a pečovalo by se o ně v základních potřebách a mezi tím se kádrovalo, kdo je kdo a kdo má právo na azyl a koho poslat zpátky domů. Pak to po mně převzal, jednou to někde na nějakém fóru přednesl prezident Zeman a hned mu začali nadávat do rasistů, takže i on to stáhl. Ale já to mám v několika článcích a knihách, takže jsem zaznamenán jako autor tohoto nápadu, jako první. Je tohle autorství něco, na co jste pyšný? Já nejsem na nic pyšný, já se snažím jenom jako vypočítat z různých událostí a statistik, co se vlastně děje a jak by to mohlo dopadnout. V mnoha případech jsem ve svých článcích nebo knížkách už před mnoha lety předpovídal leccos, a ono se to pak za 5 nebo 7 let opravdu stalo, včetně takového třeba útoku na Charlie Hebdo, anebo takového Bataclanu, toho masakru, těch asi stovky. Tak jsem to nějak předvídal, že se k něčemu takovému schyluje a považovali mě většinou za xenofoba a paranoika. A takže já si občas troufám i předvídat něco, co zní třeba i jako fantasmagorie, a ono se to za 3-4 roky stane. Takže vlastně možná to pyšný asi nebylo správné slovo, ale máte vlastně potom takovou satisfakci, že to, co jste řekl, se stalo, že jo? Ale asi ano, to není zrovna nic, co byste chtěl, že? Zajímavé je, že potom tyto nápady po mně převezmou jiní, a už se úplně zapomněli na to, že já jsem na to přišel první, takže mě to docela těší. To znamená, že jsem do toho mediálního éteru vypustil nějaký mem, který pak už žije a chytne se u jiných a dobře, tak někdo jiný za to dostane
dostane metal. A... Už to pak vlastně zlidoví. Děláte to zlidoví. Takový no. Lidovky nespěvavý. No, přesně. No a když jsme teďka přišli k těm xenofobům, rasistům, vlastně dneska máme takovou dobu, kdy, když je člověk brexitář, nebo třeba si dovolí říct něco proti muslimům, tak aniž by to bylo prostě, může to být jenom úplně, jenom zdůrazníte, že třeba nějaký útočník byl muslim, tak už jste pomalu rasista. Já no, nemám vůbec si, kdy se to stalo, kdy se to začalo lámat? Když se to začalo lámat, v co? Že se že najednou vlastně člověk je chytaný za slovo a označován za racistu, když je proti Evropské unii a, nebo xenofoba. Já myslím, že to právě teďka přestává pomalu už, protože už to, je na dole, to pomalu přestává, že už je zase dost velký počet lidí, kteří jednak vidí, že ta Evropská unie opravdu tu demokracii ztrácí a že ta imigrace, aby se dala vstřebat, tak musí být do určitého počtu. Jakmile to je nad určitý počet, tak už to ten domácí národ nedokáže vstřebat, což už bylo vidět v Británii, ve Francii, v Itálii už před nějakými 5, vlastně 10 lety skoro. Já jsem to na to upozorňoval už asi před 10 lety. Ale a z čeho jste tenkrát začal usuzovat, že se něco takového bude dít? Já jsem... V takových rozměrech tedy. No se to asi dělo už trošku, ale... Já jsem sledoval Británii napřed, ve Francii to šlo daleko rychleji, protože tam je větší počet a blížší ty kolonie jsou z Severní Afriky. Ale v Británii jsem to, jednak se začátku to bylo, ten multikulturalismus byl sympatický. Do určitého počtu. To, že tam přišli restaurace se zajímavým, dobrým, lepším jídlem a všichni se naučili líp vařit a dneska v Londýně se prakticky nikde na světě se najde v takovém varieté chutí jako v Londýně. Ale pak to najednou dosahovalo takových rozměrů, že celé čtvrtí najednou se měnily z britských s trochou Hindů a muslimů a ti Indové vždycky zapadli do toho nějak, protože ti se opravdu přizpůsobili a ačkoliv zůstali Hindové jako nábožensky, ale kulturně z nich byli teda 100% Britové a univerzitní profesoři, doktoři, oni mezi těmi Pákistánci jsou taky. Ale tam začíná od těch muslimů začal být tlak z takové té radikalizované, té nově radikalizované složky na tu přizpůsobivou, řekněme liberální, která z nich dostala strach a tím pádem se to celé přesouvalo do takové té radikalizace, která už se vracela k těm, řekněme, k těm určitým pasážím z Koránu, které předtím ta liberálnější část muslimů strčila do šuplíku, nezabývala se jimi, jakože musíme popravovat bezvěrce a usekávat ruce a tyhle ty všechny nesmysly se najednou vrátily do těch zradikalizovaných sekt toho islámu a ti začali de facto ovládat mocensky vyhrožováním, indoktrinací i ty normální muslimy, s kterými já jsem se znal a když jsem pracoval v BBC, tak arabská sekce, perská sekce, urdu sekce, to byly skoro všichni normální britští demokraté, kteří prostě se šli někdy pomodlit do mešity a třeba jako já jsem je znal, že trochu to pivo si taky dali. A bylo to spíš, to náboženství bylo spíš kulturní záležitost jakýchsi udržování, jakýchsi tradic, než vymezování se agresivně proti té domácí kultuře. Tak to teďka jako nabývá na velké síle. My jsme to viděli, třeba jsem tam nebyl v Londýně, ale sledoval jsem to na internetu během Ramadánu. Tam dokonce 5x denně se zpívalo z muezinové slampačů na celé čtvrtí v některých městech v části Londýna. A dokonce se začíná debatovat o tom, že by to mohlo být povoleno jako trvalé. A to už jako si člověk říká, nic proti tomu, ať tedy v muslimských zemích máme jich okolo 657, proč evropské země přeměňovat na další muslimské země, když ta
stará evropská kultura přece jenom někde bude chybět, když zahyne. Čím si vysvětlujete, že vlastně tahle, já právě jak jste zmínil ty Indy a další, a právě tam v Londýně je strašně moc různých právě náboženství nebo filozofických směrů podle toho buddhistů a tak dále, jak to kdo bere. Ale no a vlastně právě s nikým jiným, s žádným jiným z nich nejsou problémy. A právě nebyly. To si kladu otázku, čím to je, právě přesně to jsem taky zaznamenala a nevím, čím to je. No těch muslimů se, tam se dovolilo právě ten import těch radikalizovaných forem islámu, jako má Saudská Arábie nebo Irán, které nakonec taky přebírají i moc v ostatních islámských státech, které do nedávna byly, já si pamatuju, Maroko před nějakými 10 lety, jste neviděli ženu zahalenou a byl jsem tam narychlo jenom na týden v Agadíru se vyčvachtat v Atlantiku. Byl jsem tam před 2 lety a na těch ulicích, a to bylo ještě v turistické oblasti, těch najednou hijábů, těch šátkovaných, bylo skoro 80%, mi to připadalo, a takových 20% už mělo i zahalenou tvář. Já jsem říkal, co se s tím Marokem stalo, to nebývalo. Nebo člověk se dočítá z Indonésie, že už v některých částech Indonésie, která bývala vždycky otevřená, tolerantní, se zavádí zákony šaria a holky dostávají rákoskou za to, že se někdy podívali na nějakého kluka, a ten svět začíná bláznit. A dneska to vidíme třeba, když vypukly ty nepokoje ve Spojených státech, tak hned se do toho připletly ty islamistické skupiny, které zapálili synagogu, zapálili kostel. To už se děje samozřejmě ve Francii několik let a v Americe to teďka najednou to udeřilo. Takže je to... Já nevím, jak se tomu dá zabránit, ale počty. My jsme překročili počty, v kterých bychom to mohli zvládnout a vstřebat to jako součást kulturního bohatství těch bývalých koloniálních velmocí, u nich se čeká, že tu nějakou tu kulturu si domů dovezou. Ale že to nebude takových rozměrů, s tím jsem ještě před 10 lety už jsem to skoro předvídal, že se to asi stane, ale že se to stane tak rychle, se mně nezdálo ještě tehdy, ale jsme tam. A teď předvídáte co? Je to optimističtější? No já předvídám takový jako rozpad té Evropy na ty země, které si to už uvědomí ještě dřív, než se jim to stalo. To znamená v podstatě bývalá východní Evropa. Jejíž obyvatelé si pamatují ještě tu pozdější totalitu z toho komunismu a poznávají ten jazyk, jakým se začíná formulovat ten orwellovský, totalitní jazyk, který třeba západní mládež nevnímá, protože tu totalitu nezažila a pamatovala si jenom totalitu nacistickou navíc, která byla cizácká pro každého, že? Mm-hmm. Takže ji vnímali, zatímco ta politická korektnost, a říkám, můžeme k tomu říkat neomarxismus, už protože jsme to tak nějak identifikovali, že to pochází od té frankfurtské školy a Gramsciho metoda, když nemůžeme dělat proletářskou revoluci, tak to uděláme proniknutím, infiltrací institucí. A To se v západní Evropě daří, teď vidíme, že se to daří v Americe. A zatím tedy v zemích jako Česko, Polsko, Maďarsko se to brzdí. Polsko a Maďarsko trošku malinko zachází do takového autoritářského, ale možná potřebně v této době autoritářského přístupu k té politické korektnosti. V Česku je to takové trochu, jako začíná to pronikat do univerzit, hlavně zavádění těch takových těch rádoby humanistických oborů, jako jsou
genderismy a sociologie a politologie. Projevuje se to třeba i v takovém nesmyslu, jako že maturita nepotřebuje matematiku. Jako kdo na tohle to přišel, to je myslím, zločin na českém vzdělání. Protože já sice matematiku dobře neumím, ale maturoval jsem z ní. A pamatuji si, že matematika je vlastně jediná sféra lidského myšlení, která se nedá okecat. Tam prostě čísla jsou čísla a co je pravda, to je pravda. A nemá to žádný jiný výklad. Čili jakmile se zbavujeme té nutnosti myslet matematicky, tak je všecko možné a všecko si můžeme vymýšlet a každý má pravdu bez ohledu na fakta. A ono s tím ještě souvisí kromě tohohle taková ta menší tolerance ve společnosti přijímat názory druhých. V Británii jsem si toho všimla kolem Brexitu, kde najednou lidé vždycky diskutovali ohledně politiky, ale tam se to opravdu už vyhrotilo. A tady v Čechách už to vnímám taky poslední dobou. Vy jste teda říkal, že už máte pocit, že je na ústupu, aspoň teda ta politická korektnost, myslíte si, že lidé budou zase tolerantnější k názorům toho druhého, že prostě když řeknete některé věci, tak nejste automaticky rasista a xenofob a musí se a všechno, co je pravicový a vypadá to, že víc extrémně, tak se bude mazat, třeba ty z Facebook a tyhlety, ale co je extrémně levicový, tak se bude nechávat. Myslím teďko vlastně větší, ve společnosti vidím větší toleranci k extrémní levici než k extrémní pravici. Osobně myslím, že oba extrémy jsou asi možná špatný, ale proč tady tak se chovám fér k oběma, že? Ale to je totiž ten liberalismus posunul všechno hodně doleva. To, co bylo kdysi uprostřed, bylo posunuto až někam doprava a je pokládáno za pravici dneska. Liberalismus, který byl nalevo, se posunul do středu a to, co bylo úplně extrémně, je dneska v oficiální levici. Čili ta oficiální levice je to, co bychom donedávna pokládali za extrémní levici a ona je dneska jako v tom politickém spektru skoro levý střed. V tom, jo? A ta normální konzervativní, obyčejné demokratické konzervativní myšlení bylo vysunuto jako do extrémní pravice a téměř zakázáno. Aha, takže vlastně tím se jedno legitimizovalo a druhé se vlastně udělalo horším, než je. Ano. Jakoby. Teď. Ano, a udělalo se to tak, že když někdo dneska řekne, že myslí konzervativně, dneska vlastně konzervativní strana britská už dávno není konzervativní, nebo je liberální. To tam přišlo už za Camerona. Mm-hmm. Cameron, protože Blair posunul tu levici do středu, mm-hmm, a obsadil tam nějaké takové ty pozice, takové ty středové pozice, tak Cameron se musel zase vrátit k tomu středu a přijmout něco, co už jako bylo přijato jako takové ty věci jako homosexuální manželství, o tom by dřív konzervativní strana vůbec nedebatovala. Samozřejmě takové věci, jako je státní zdravotnictví, o tom už se taky nikde nepochybuje. Ačkoliv to vidím, že státní zdravotnictví v Británii krachuje. Jednak je v něm spousta korupce na úrovni těch manažerů, jednak tam se vymysleli u lékařů, se vymyslelo to, že doktoři, hlavně obvodní lékaři, vystoupili z toho státního zdravotnictví, či nedostávají platy přímo, ale vytvořila se agentura, která je pronajímá, kde jich je potřeba, ale nechává si za to vyplácet mnohem víc, než by oni měli jako pravidelní zaměstnanci. Jo, tak tady ta korupce se dostala tím, že se nám najednou to britské zdravotnictví zdražilo, takže když se ukázalo během koronavirus, tak bylo naprosto neschopné s tím řešit. I kdyby Boris to býval zavčas podchytil, tak to zdravotnické zařízení tam nebylo. Čili privatizace zdravotnictví, si myslíte, že to může zachránit? Privatizace zdravotnictví a soukromé pojištění. Tak
Nejlíp to mají zařízení ve Francii. Já jsem to trochu ty systémy studoval. Český není špatný. Ve Francii lékaři zaplatíte a 20% z toho, 80% vám vrátí státní pojišťovna. Nebo nevím přesně ty procenta. Myslím, že to je 20-80 nebo 30-70. To znamená, že vy tím, že platíte, tak si automaticky vybíráte toho lepšího doktora, který vám dá lepší práci, odvede lepší. Češi si platí pojištění podle příjmu a potom to pojištění vyplácí. Já třeba jsem na tom hodně vydělal, protože já jsem teďka byl nemocný docela. Měl jsem mrtvičku a byl jsem v nemocnici na práškách. Ještě jsem potom měl operaci tohle stimulátoru. Ještě jednu malinkou operaci, které stálo mnohem víc, než já jsem do toho zaplatil, ale po celou dobu předtím, a třeba i v Británii, jsem tam platil nějakou tu pojistku a 20 let jsem od doktora nechtěl nic jiného než prášky, když mě bylo blbě. Že? Takže jsem člověk po celý, řekněme, po určitá 20 let třeba toho zdravotnictví nevyužívá a doplácí a pak najednou zjistí, že to potřebuje toho ošetření víc, než do toho dává. Takže to se nějakým způsobem, to, že to se mě z toho, no, právě v tomto smyslu se mě to francouzské, ten francouzský systém zdá takový nejspravedlivější a nejpraktičtější a nejtržně hospodářštější. Toto byla první část rozhovoru s Benjaminem Kurasem, novinářem. No a příští týden, ve stejný den, v tuto dobu, druhá část rozhovoru. Určitě si ji nenechte ujít. Mějte se hezky, moji milí, zdraví vás Janina z Londýna, teďko tedy Janina z Prahy.